Už zítra si lidé připomenou Světový den Downova syndromu. 21. březen nebyl zvolen náhodně. Tento syndrom totiž způsobuje chyba na 21. páru chromozomů v buňkách. Jak vypadá běžný školní den dětí s Downovým syndromem, veřejnosti ukázali pracovníci církevní, základní a mateřské školy v Krnově. Pavla Jurčáková se narodila s Downovým syndromem. Dnes je jí 19 let. Mentálně ale odpovídá 7letému dítěti. Její maminka jí má v domácí péči, i když rozhodování před lety nebylo jednoduché. Ten prvotní šok tam určitě byl. Jsem ráda, že jsem se rozhodla tak, jak jsem se rozhodla, že Pavlinku vlastně máme. Den otevřených dveří využila i Šárka Balažíková, maminka dvouletého Dana. Ten se také narodil s Downovým syndromem a příští rok tu začne chodit do školky. Já si myslím, že když se vašemu dítěti něco stane, tak si ho taky necháte. To přece nebudu svoje dítě dávat do ústavu jenom kvůli tomu, že je jiné. Církevní základní školu v Krnově navštěvuje celkem 30 dětí s mentálními a kombinovanými vadami. 6 z nich se narodilo právě s Downovým syndromem. Se učí například globální čtení, jednoduché počty, pokud zvládnou, učí se manipulaci s penězi, základní hygienu, například nakupování. Downův syndrom se vyskytuje u všech ras a postihuje obě pohlaví. Postižení lze zjistit vyšetřením vzorku placenty nebo plodové vody. Dítě již od narození je zvláštní svým výrazem. Jsou to děti, které mají menší obličej, ústa, nosík, uši, menší ruce, nožky. V pozdějším vývoji to bývají děti menšího vzrůstu. Děti bývají stiženi nejčastěji střední mentální retardací. V České republice se ročně narodí asi 70 dětí s Downovým syndromem. To znamená asi jedno zatížené dítě na 1500 živě narozených. Veronika Glecerová, Česká televize, Krnov.